Dobrý den, vítejte u posledního vysílání kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Předposlední den v roce, 30. prosinec, bude i letos pro hlinecké turisty už tradičně spojený se Silvestrem na Chrudimce. Jedná se o turistickou tečku nejen pro členy klubu turistů v Hlinsku, ale pravidelně se k prameni Chrudimky vydávají i stovky hlineckých občanů. Letos se jedná o 35. ročník oblíbeného pochodu, který se pořádá ve spolupráci s Městským úřadem v Hlinsku, firmami Dalu a Lesy České republiky a chráněnou krajinou oblastí Žďárské vrchy. Pramen řeky Chrudimky se nachází poblíž obce Paseky u Chlumětína a můžete se k němu vydat z kteréhokoliv místa. K prameni přichází turisté z blízkého okolí i ze vzdálených míst. V loňském roce bylo u pramene rozdáno 1770 pamětních listů, ale skutečná účast byla ještě vyšší. Vydejte se i vy na toto oblíbené místo tak, abyste k prameni dorazili mezi 10. a 15. hodinou. Přijďte odkudkoliv a na čemkoliv. Pokud si nezvolíte vlastní trasu, můžete se z Hlinska přidat k ostatním turistům. Sraz účastníků pěší trasy je v 11 hodin před základní školou Reslova. Sraz lyžařů, pokud budou dobré sněhové podmínky, je ve 12 hodin u klubovny klasického lyžování na Ratajích pod Teplárnou. Také můžete využít mimořádné autobusové linky ve 12.30 ze zastávky před Sokolovnou. Při větším zájmu pojede autobus dvakrát. U Filipovského pramene panuje předsilvestrovská uvolněná nálada, která je dobrou příležitostí k přátelským setkáním spojeným s popřáním si všeho nejlepšího do roku 2019. Bude zajištěn prodej medoviny a buřtů. Každý z účastníků obdrží pamětní list, kvůli přesnějšímu zjištění počtu účastníků si jej od pořadatelů vyžádejte. Na zpáteční cestu můžete využít také mimořádnou autobusovou linku, která odjíždí ze zastávky Paseky u Chlumětína v 15.15. Již po 12. je tato akce spojena s charitativní akcí Novoroční čtyřlístek, která na přelomu roku probíhá na mnoha místech v republice. V loňském roce se u pramene Chrudimky vybralo rekordních 29 306 korun a už po druhé se jednalo o nejvyšší vybranou částku v České republice mezi 60 podobnými akcemi. Za vybrané peníze se buduje už druhá desítka bezbariérových turistických cest pro vozíčkáře. Vydejte se s kamarády k prameni a přispějte na dobrou věc. Když přispějete alespoň 20 korunou, dostanete odznak novoročního čtyřlístku a kalendář na rok 2019. Je připraveno 1000 odznaků a k tomu ještě 2000 pamětních listů. Valná hromada mas Hlinecko se konala ve čtvrtek 13. prosince od 15:30 odpoledne ve velké zasedací místnosti Městského úřadu Hlinsko. Po zahájení valné hromady následovala volba dvou nových členů do výběrové komise místní akční skupiny Hlinecko. Dále byla podána zpráva o stavu výzeb a administrace projektu z operačního programu Zaměstnanost, projektu integrovaného regionálního operačního programu, projektu programu rozvoje venkova a operačního programu životního prostředí. Všichni v sále byli seznámeni s informacemi o využití dotací Pardubického kraje Malý lídr 2018. Přítomným členům valné hromady byl představen postup dosavadní realizace plánu sociálních služeb na Hlinecku. Místní akční skupina děkuje svým příznivcům za spolupráci a podporu v roce 2018 a přeje všem hezké prožití vánočních svátků a v novém roce hodně zdraví, pohody a štěstí. Vánoční akademie na Hlineckém gymnáziu je spojením inteligentního humoru, pohodových představení a přesně načasovaných odreagování před začátkem zimních prázdnin. Letos se konala v pátek 21. prosince od 9 hodin ve Velké tělocvičně. Velká tělocvična je pro podobné akce jako stvořená. Do 9 hodin se v ní sešly všechny ročníky a pedagogové a nemohli chybět ani absolventi školy, kteří Vánoční akademii berou nejen jako dobrou příležitost k setkávání, ale očekávají od ní i nálož dobré zábavy. I letos měli moderování na starost maturitní ročníky a ujali se ho přímo na jedničku. Celou tělocvičnu přivítali Radek Bříza a Filip Weber ze 4. C a předali slovo panu řediteli, který popřál všem krásné svátky i pevné zdraví v novém roce. Následovala vystoupení, která vyvolávala mnohdy úsměv, jindy výbuchy smíchu a vždy obrovský potles. Ročníky se vystřídali od těch nejmenších až po 7. A 3. C. Nejmladší ročník 1. A vystoupil s představením Prázdniny a léto, 2. A překvapila se Street Dance, 3. A a jejich Grinch sice nebyli přáteli Vánoc, přesto je svým vystoupením rozhodně neskazili. Vtipní byli studenti 2. C s tancem v peřinách a překvapila i sehraná 1. C s dobře natvičenou choreografií na téma Vánoce a Santa Claus.
Následovalo vyhlášení nejoblíbenějších učitelů, které uváděli Dan Holfajer a Luboš Klinecký z 8A. Mezi profesorkami získali první tři místa Věra Frajová, Diana Miksteinová a Eliška Vokáčová. Z profesorů pak Marian Solčanský, Tomáš Paděra, třetí Martin Bureš a bramborovou medaili získal Hynek Vojanec. V kategorii nejsympatičtějších studentů, kterou uváděli profesorky Jana Balková a Jaroslava Hladíková, zvítězil Radek Bříza a Leoš Benák, oba ze 4C, třetí byl Matěj Meduna z 5A. V kategorii studentek vyhrála Sára Tichá z 2C, druhá byla Aneta Pintová ze 7A a třetí Zdeňka Nováková ze 4C. Celou Vánoční akademii zpestřilo vystoupení Jana Chmelíka, Štěpána Zelenky, Josefa Myšky a Štěpána Pavliše. Následovala ještě tradiční volejbalová utkání mezi studenty maturitních ročníků a profesorů, ve kterém jako již tradičně zvítězil v obou zápasech tým profesorů. Andílkovská party s Ridendem, na které děti čekaly písničky, diskotéka, soutěže i mnoho dalších překvapení, se konala v multifunkčním centru v neděli 16. prosince od 15 hodin. Třetí adventní neděli prožilo taneční studio Ridendo s lineckou veřejností se slavnostní vánoční atmosférou. Tradiční akce pořádaná v lineckém multifunkčním centru vánočně roztančila desítky dětí i jejich rodičů. Děti si zasoutěžili na 10 stanovištích, kde se nejen pobavili, ale možná i přiučili i novým znalostem a dovednostem pojícím se s časem adventu. Připravená byla i rukodělná dílnička zdobení voňavých perníčků. Během odpoledne děti kromě soutěží tančily s tanečníky tanečního studia Ridendo, shlédly dvě taneční vystoupení a na závěr programu proběhlo vylosování bohaté dětské tomboly. Na celou akci dohlížel čer, který si i mezi andělky budil velký respekt. Taneční studio Ridendo přeje všem krásné pohodové Vánoce naplněné klidem, láskou a radostí a příští rok protančený s lehkostí a radostí. Vánoce hrajou Gloria jsou v adventu jedním z nejhranějších českých vánočních songů a Petr Kotval se skupinou Trik s nimi přijel do Hlinska ve středu 19. prosince. Od 19 hodin se konal v divadelním sále koncert českého zpěváka s nezaměnitelným hlasem a stylem. Rodák ze Žadce, který vystupoval už od mládí a dokázal zabodovat v soutěžích Mladá píseň Jihlava a Děčínská kotva, se po studiu ČVUT nevěnoval práci inženýra. Už začátkem 80. let odstartoval svoji kariéru přímo raketovou rychlostí, kdy vystupoval spolu se Stanislavem Hloškem a Hanou Zagorovou. Petra Kotvalda, který letos slaví neuvěřitelnou 30. solovou sezónu, mnohdy vnímáme zejména jako interpreta taneční hitu jako Gejzír, Milujem se čím dál víc nebo Kde kdo je dál. Je však rovněž zpěvákem balad a šansonů. Jako jednomu z mála interpretů se mu podařilo vytvořit i smysluplný vánoční repertoár. V roce 2008 vydal album Vánoce hrajou Gloria, na jehož písničkách každoročně postaví několik stejnojmenných adventních koncertů a Vánoce hrajou Gloria patří v období adventu k nejhranějším českým vánočním songům. Koncert nabídl divákům i zážitek nejen hudební. Petr Kotvald je výborný tanečník a na pódiu dbá na choreografickou úpravu svého koncertu. V Hlinsku tedy bylo nejen co poslouchat, ale i na co se dívat. V pondělí 10. prosince v 18 hodin navštívil Centrum Jana 23. Martin Lanži, zakladatel Centra Jana 23. v současné době děkan farnosti Broumov. Martin Lanži přiblížil své poznatky z putování s výstavou Tempus Fugit – Čas běží, hovořil hlavně o Severní Americe. Tématem putovní výstavy jsou fotografie profesionálního bratislavského fotografa Dana Veselského, zachycující havarijní stav unikátní skupiny broumovských kostelů, na jejíž záchranu se hledají zdroje financí. Neopakovatelná krása jedinečných sakrálních staveb je dílem slavných barokních architektů Krištofa Diesenhofera a jeho syna Kiliana Ignáce. Fotografická výstava zobrazuje zlý stav broumovské skupiny kostelů. Navštívila již 20 měst v České republice i několik evropských zemí. Výstava putovala i do Chicaga v USA, do New Yorku a v květnu ji přivítalo také severoamerické město Ottawa. Právě posledních jmenovaných míst se týkala přednáška. Pan farář Martin Lanži všechny přítomné slovem i obrazem přenesl do míst, kde výstavu osobně zahajoval či doprovázel. Hovořil o jejím významu a o pomoci, která ve jmenovaných městech byla nabízena. Zmínil se i o zajímavých historických událostech i místech, která v rámci pobytu chtěl navštívit.
Charisma Martina Lanžiho a jeho zapálení pro projekt záchrany vzácných památek přináší z různých míst dobré impulzy pro pochopení a podporu celého projektu. Přivezl sebou nástěnné kalendáře na nový rok 2019 s fotografiemi výše zmíněných kostelů od Dana Veselského a brožurky, jejíž koupí se projekt záchrany sakrálních broumovských staveb rovněž podpoří. K dispozici jsou v centru Jana 23. na sídlišti. Na záchranu broumovských skvostů je zřízen i speciální účet. Za příjemné chvíle by chtěli všichni návštěvníci přednášky panu faráři Martinovi moc poděkovat a těší se na jeho další návštěvu v Hlinsku. Balonky s přáním Ježíškovi se v pátek 14. prosince objevily už po čtvrté a i tentokrát oblíbená akce přilákala k hlineckému ICčku velké množství dětí i dospělých. Jednou z nejzajímavějších akcí pro děti a celé rodiny v různých městech po celé naší zemi je setkání s vypouštěním balonku s přáním Ježíškovi. I v Hlinsku zaplnili holčičky, kluci i drobotina v kočárcích v doprovodu rodičů i babiček a dědečků celou betlémskou náves. Všichni mířili k turistickému informačnímu centru, kde už na ně od 14:30 odpoledne čekala spousta nafouknutých balonků s kartičkou. Tužek a stolečku byl připraven dostatek a tak už stačilo jen napsat a hlavně vymyslet to správné přání. Každý totiž mohl vypustit jen jeden balónek, tak zněla pravidla. Když už měli malý nebo velcí přáníčko napsané, využili chvíli pro předvánoční popovídání s kamarády a známými, kteří si také nenechali příjemné předvánoční setkání ujít. A přesně v 16 hodin na pokyn z mikrofonu pak všichni balonky z přáničky vypustili. Letos se jich vzhůru k obloze vzneslo 625 a o štědrém dnu se přesvědčíme, které z nich přání dokázali splnit. Na hlinecké sjezdovce se členům ski klubu podařilo během uplynulých 2 týdnů vyrobit souvislou vrstvu sněhu, který je ideální pro vánoční lyžování. Štěstí přeje připraveným a členové hlineckého ski klubu Hlinsko jsou letos opravdu dobře připraveni. K technickému sněhu z 5 nových děl, která umí vytvořit sníh už při teplotách od -2 stupňů, přibylo kolem 20 cm přírodního sněhu. Areál je v provozu už od 16. prosince, jezdí se na malé sjezdovce, která měří 250 metrů a je na mapě označena jako modrý svah, dále na 2 kotvě na červeném svahu, který měří 470 metrů a v provozu už je také dětský lanový vlek o délce 70 metrů, zeleně značený. Ceny jsou v letošním roce stejné jako loni a půjčovna už je také v provozu. Nabízí kvalitní vybavení, dostatek sjezdových lyží, holí, bot i snowboardů pro všechny věkové kategorie. Škola lyžování a snowboardu je také k dispozici a mohou ji využít jak úplní začátečníci, tak i pokročilí. Provozní doba je ve všední dny a v sobotu od 8:30 do 20 hodin, neděli od 8:30 do 17 hodin. Na Štědrý den se lyžovalo až do 15 hodin a na Silvestra se bude lyžovat až do 17 hodin. Přijďte si zalyžovat a zpestřit si tak vánoční svátky, ať můžete do nového roku vstoupit spokojení a ve výborné fyzické kondici. V neděli 16. prosince se po několika letech vrátila do Hlinska futsalová divize D. Po vzájemné dohodě klubů se i přes nevyhovující prostory odehrálo na základní škole Ležákova 1 divizní kolo. První duel odehrály týmy Benfica Hlinsko a Juventus Hlinsko, kdy Juventus zvítězil 2-3. Do druhého zápasu nastoupil Juventus Hlinsko s týmem Orel Kameničky a znovu zvítězil, tentokrát 2-0. Ve třetím zápase na sebe narazili týmy Benfica Hlinsko a Forza Hlinsko, kdy Forza zvítězila jednoznačně 4-0. Poslední zápas se hrály Kameničky a Forza Hlinsko. Vyrovnaný zápas v závěrečné powerplay dotáhla Forza Hlinska ke konečné remíze 2-2. V průběžné tabulce futsalové divize D se krčí tým Benfica Hlinsko na posledním místě, zatímco týmy Juventus a Forza Hlinsko jsou na 3., respektive 4. místě průběžné tabulky. O týden později, v sobotu 22. prosince, se ve stejných prostorách uskutečnil již 9. ročník Forza Futsal Cupu, tentokrát za účasti 10 týmů nejen z Hlinska. První místo obsadil Tom Langer tým, za který nastoupilo několik druholigových fotbalistů MFK Chrudim. Na 2. místě skončil tým Repre U20, který byl složen výhradně z hlineckých hráčů. 3. místo obsadila stálice turnaje Room Team. Turnaj se konal za podpory města Hlinsko, kterému tímto patří velké díky. Za rok se můžete těšit na jubilejní 10. ročník. Dobrý večer, milí diváci. Dneska jsme se sešli v základní škole Reslova u tělocvičny a já jsem si pozvala před kameru vedoucího tanečního studia Ridendo, pana Richarda Bokvaje. Krásný dobrý večer vám i divákům.
Ríšo, my se nebudeme hrát na formality, známe se spoustu let. Já jsem tě dneska pozvala, abych divákům představila Ridendo, vlastně choreografii dospělých, kdy jste vyhráli v Liberci nedávno. Důležitý titul, řekla bych, mistrovství světa. Tak pověs nám o tom něco. Přesně tak, 20. listopadu 2018 jsme se účastnili světového šampionátu v Liberci, který se pořádá každý rok. Pořádá ho světová organizace ve spolupráci s taneční školou Ilma Trutnov v centru Babylon. A jedná se teda o velký šampionát, kterýho se účastní cca 3000 tanečníků, 190 klubů, co jsem si načetl, a asi z 19 zemí byla letos účast. A krom teda české samozřejmě stopy, kterou jsme tam zanechali i my, tak jsou tam Maďaři, Poláci, Slováci, Němci a další. Je to velký šampionát opravdu, my jsme se na to dlouho připravovali, na tuto akci. Řekni divákům, kdo vám vlastně sestavuje choreografii a speciálně pro tohle vystoupení. Takže choreografii nám sestavuje pan Petr Janáček, který je dlouholetým choreografem dospělé formace. Choreografie se staví zhruba půl roku, se připravuje. Vlastně první, co nás vždycky čeká, tak je regionální kolo Festivalu tanečního mládí tady v Hlinsku v multifunkčním centru už několik let. A pak samozřejmě mistrovství České republiky plesových choreografií, které se koná v Chrudimi. A tento světový šampionát se vždycky koná právě na podzim, takže nás hnedka po prázdninách čeká práce vždycky znovu, aby jsme si zopakovali choreografii a připravili se na tento šampionát. To mě právě zajímalo, jak dlouho třeba trvá ta choreografie, než ji natrénujete, a vaše ostatní skupiny v Ridendu, ty kategorie dětí a všech, tam ta práce trvá taky tak dlouho? Tak samozřejmě máme školní rok v podstatě, to znamená od září do června trénujeme ostatní kategorie, máme děti vlastně od nejmenších tříletých v podstatě, dá se říct, až vlastně po dospěláky, a letos jsme zařadili i seniorskou choreografii. Takže už jsme obsáhli opravdu všechny věkové kategorie v tanečním studiu Ridendo. Řekl bych, že stále rosteme, protože když to sečtu i právě s letošními seniory, tak už jsme někde na 100-120 členech tanečního studia Ridendo. Tak to je krásný. Vy pro vaše malé tanečníky pořádáte různé akce. Zanedlouho bude andílkovská party v multifunkčním centru. A představ nám ještě, co dalšího Ridendo pro svoje členy dělá. Přesně tak, pořádáme v podstatě 5 akcí za ten jeden rok. Vždycky na podzim je to andílkovská party s tanečním studiem Ridendem. To je vlastně pro nejmenší v podstatě děti. Zábavné odpoledne, které jsme si pro ně vždy připravili. Letos poprvé, a to nás čeká vlastně až v následujícím roce, a to hned první týden, budeme pořádat první ples tanečního studia Ridendo, který proběhne 5.1. v multifunkčním centru. A dále, co pořádáme, tak je dubnová soutěž choreografií. Tu už pořádáme 8. ročníkem, letos to bude, kde vlastně je to pohárová soutěž, sjedou se choreografie a kluby z celé České republiky, velká akce. Nesmím zapomenout samozřejmě na červnový profilový pořad každoroční, který pořádáme, a samozřejmě taneční soustředění, které probíhá v rámci prázdnin. Již zmíněné mistrovství světa je určitě velikým úspěchem pro vaše studio, ale není to letos jediný váš úspěch. Tak čím ještě se může Ridendo pochlubit? Tak když se budeme držet kategorie dospělá formace, a to přímo tedy plesové choreografie, která teda nese název Piano Virtuoso pro rok 2018, tak tato choreografie vlastně byla nejúspěšnější ze všech dospělých formací, které kdy taneční studio Ridendo vůbec postavilo. Za což patří hlavně dík panu Petru Janáčkovi, který tuto choreografii stvořil, a vyhráli jsme vlastně všechno, co šlo. První místo tady na Festivalu tanečního mládí, čím jsme se vlastně kvalifikovali na mistrovství České republiky v plesových choreografiích v Chrudimi, kde jsme porazili 18 týmů, pokud se nepletu, a vyhráli jsme tím pádem i titul mistra České republiky, který jsme obhájili a vrátili jsme ho zpátky tam, kam patří, doufám, a to do Hlinska.
A aby toho nebylo málo, tak na mistrovství České republiky jsme vyhráli nejlepší latinskoamerickou choreografii. Dostali jsme ocenění za nejlepší kostým a nesmím zapomenout na první místo v memoriálu Bohumila Černého. To jsou jenom samé úspěchy. Ríšo, já popřeju tobě i vašemu studiu, ať v tomhle tom pokračujete i dál. Děkuju za nás všechny, že Hlinsko takhle krásně reprezentujete a hodně zdraví do nového roku. Já děkuju, my taky přejeme samozřejmě krásné svátky a všechno nejlepší do nového roku a budeme se těšit a sledujte nás určitě dál. To je pro tento týden ze zpravodajství vše. Přejeme vám příjemné prožití vánočních svátků a úspěšný nový rok. Na viděnou.